Čaute, sme tu s ďalším dielom Guess the Sneakers. Dneska tu máme dvoch mladých pánov na holenie. Ty sa jak voláš? Neviem, jak sa volá. A ty? Ja som Kuba. OK, takže to je No Name a Kuba. Dneska si to troška zmeníme, bude to troška možno ťažšie, možno ľahšie, uvidíme. Dáme si vlastne ku každej teniske rovno aj otázku, že nejakú proste s tým spojenú z histórie alebo tak. Každopádne, chalani, tešíte sa? Teším sa. Jaký si myslíš, že si level sneakerheada? 4. A ty? To bola tak 2. Tak to bude zaujímavé. Dobre, tak poďme na to. Podej první. Vem si do ruky. Jo, vem si to do ruky. Kámo, jsi tam nehal cenovku, no to je v píči. Teda to se pozná. To byl nějaký Jace. Mhm, a jaký? 13. Jak pán. A doplňující otázka k ním, víš, čím byla inspirovaná podrážka 13? Slonem. Snad. Ty kokot, no to zrovna ne. Nevadí. Ne, nějakým zvířetem? No, už si řekl špatně, sorry. Bylo to Panterem. Ale máš jeden bodík aspoň. No, tak to budou Air Force. Mm-hmm. A doplňující otázka, kdy tahle silueta vznikla, jaký rok? Ty vole. Jakože přesnej nevím, takže... Přesnej nevíš. Zkus tipnout. 1963. Daj to prosím tě sem. Takže jeden bod. Ruku. Že? Tam přišel nějaký divný tvár. Fomy, Fompozak. Mhm. Doplňující otázka, víš, jaký jsou dvě verze tohohle modelu? Flypozajt a Fompozajt. Uh-huh. Tak to nevím. Bohužel. Ne? Je to rozdíl v tom, že jeden je Signature a jeden je týmový model a je to One a Pro. Fompozajt Pro a Fompozajt One. Chtěl jsem říct Pro, protože to je pro většinu modelů na tým. Tak, jdeme dál. Jo, ne? Kyrie dvojky? Mhm, bohužel. Jsou to Air Presta. Doplňující otázka k ním, víš, jaký měli dřív číslování? Jako velikostí? No tak dámský? Ne, bohužel. Mělo to SM, ML, L jo, až XL a tak jo, dále. Jo, nebylo to u těch akronymů ještě? No, ty akronymy měly číslování, už musím. Jo, já myslím právě, že ty se udávaly podle týhle. Je to možný, dřív takhle ta bota byla, protože byla inspirovaná vlastně tričkem, jakoby. Mm-hmm. Tady. Byla takto další. A? Air Maxi? A jaký? Počkej. No 90. Bohužel. Jsou to Zero. Doplňující otázka, víš, jaké vlastně behind story zatím, jak vyšly Zero? Absolutně nevím. Nevíš vůbec, proč vůbec. Vyšly nebo tak? Vůbec. Dobře, je to vlastně úplně, je to nultý model, protože to byl prototyp vlastně jedniček. Takhle mělo vypadat jedničky. Okay. No, ale nevím. Okay. Další. To budou Stan Smithy? Mhm. Super. Víš, kdo byl Stan Smith? Ten, kdo se byl to inspiroval. A co to bylo za pán, co dělal? Ty vole. Nějaký, nevím, řekl bych návrhář. Jo? Yeah. Hmm. Bohužel špatně. Byl to tenista. Další model. To, myslím, že... Tak to je jasný, Instapumpy. Konkrétně ten model se nějak jmenuje. Fury? Aha, správně. A doplňující otázka, jak se jmenuje technologie, kterou tato botu využívá? Instapump. Je to pump, ale pump. Je to správně. Správně. Aha. Na tohle si myslím, že už trošku atakoval u jednoho. Jo, tak to jsou ty sock darty. Správně. Hele, doplňující otázka k tomu, tato silueta vznikla v roce 2014, je to pravda nebo ne? Je to pravda? Bohužel není. Ty vole, tak dřív? 2004. Vznikla ta silueta jako taková, ale vlastně tak, takhle, jak už vypadají, vydali až nedávno. To jsem se o to ještě nezajímal. A tak oni měli nějaký comeback.
připravený. Mm-hmm. Je to nový model. Začíná to na E? Jo. Ty vole, ty jsi kupoval bratránek. Jako to? Mhm. A je to to... Ti poradím, je to to nový provedení. Je tam taková zkratka zatím. Nekoukám na Adidas. Nevíš vůbec? Vůbec. Tak bohužel jsou to Equipment Support ADV. Doplňující otázka je, víš, co znamená to EQT? Co to je? Já bych řekl Equipment. Poslední bota. Poslední. Tak se snáš trošku. To budou Air Maxy? Bohužel. Ne? Jsou to Jordan 3. A tak to doplňující a poslední otázka úplně. Jaký nový prvek se objevil na Air Jordan 3? Máš vlastně 3 možnosti. V podstatě, no. Když se na tím zamyslíš, tak řekni jednu. Tak nedostaneš to, jako ty máš nedostaneš, jako řekni je jednu z nich. Řekni jednu z nich a... Tak buď, no. Stačí jedna říct. Řeknu Eilids. To úplně ne. Tak přesku? Přesku. Tam žádná přeska není. Nevadí. OK, tak půjdeme na dalšího soutěžícího. Máme tu druhého soutěžícího, tak pojďme rovnou na to. Takže první bota. Tak to budou nějaký Jordany. Číslo? 13. Správně. Doplňující otázka, k ním víš, čím byla inspirovaná podrážka na tomhle modelu? Můžu se na to šánout ještě, abych se tak řekl. Můžeš. Tyve, to nevím asi, no. To nevím. Ne, a zkusíš tipnout? Nevím, vůbec ne. Nic mě nenapadá k tomu, jakoby, no. Okay. Takže jeden bod. To je další model? Bylo to vlastně z Panthera. Jo, jen si to myslel. Tak to budou nějaký Air Force. Mhm. Doplňující otázka, víš, v jakém roce vznikla tato silueta? 2000. No, 2000. Tak to... Do roboty. To budou takový ty zlatý, ty vole, ty nevím, jak smerou. Ve zlatý se taky dělají, no. Teď jsou nově naseno vážný, co myslím, nebo něco takový. No, vím, jaký myslíš. Ty nejsou úplně zlatý, ale... Ty vole, jak smerou. Já nevím, jak se mlaju. To jo, nevím. Nic? OK, takže ani asi nechceš doplnit si otázku k tomu. No tak povedz. Jsou to teda Fomposite. Mm-hmm. A jsou dvě verze tohohle modelu. Víš názvy těch dvou verzí? To já nevím vůbec. Nevíš? OK, nevadí. Jdeme na další. Superstar? Správně. Víš, jaký měli číslování velikostí tato bota dřív? Jako jak? Jaký typ číslování? Nemělo to klasický číslo, jakože US 11 a tak. Ty vole, tak to vůbec netuším. Nevíš? OK. Jako není, no nevím vůbec. No. Bylo to jako u oblečení. SM, ML, L až XL a tak dále. To jsou to. Další botička. No, můžeš si sundat ty brýle na chvíli. Mě bolej oči. To jo, nějaký maxi možná to budou. 90. Jsou to Air Max Zero a tu znáš? Znáš Air Max Zero? Jo, já to znám. A víš jaká je story zatím? Proč vlastně vyšly a co ta bota vlastně znamená vůbec? Hele, nekoukal jsem na to vůbec, já jsem nesledoval nějak. Okay. Tak další. Budu Stan Smithy. Správně. Doplňující otázka k ním. Víš, kdo byl Stan Smith? No ten se vytvořil, že? Ale co dělal? Kdo to byl vlastně? Tenista nějaký. Správně. Psss, jak vínko. To jsou Instapumpy. A ten model se nějak jmenuje. Instapump něco. Ještě.
Je to nějaký kola, bylo tady to? Ne, není. Jenom ten model má ještě jakoby zatím něco. Je to Instapump něco. Tak to asi nevím. Je to Instapump Fury, takže bohužel, jakou technologii používá tohle teniska. Sluch jakoby, ne? Že to plně... Název toho, to víš, Niko. Cože ještě jednou? Název té technologie přímo. Pump? Aha, správně. Další šníkersky. Šlítersky. Sneaker Hydras. Jsou darty? Správně. Otázka k ním. Tahle silueta vznikla v roce 2014, je to pravda? Jo. Bohužel. Není jo. A kdy vznikly teda? Původně vznikly už v roce 2004, ale vlastně doupravili a vydali je tak, jak je znáš. Vlastně teď nedávno, ale původně to je z roku 2004. To budou equipmenty. Mhm, a oni mají zatím, je to taková jako novější verze toho, ještě má zatím něco napsaný. Budou to takový, buď ty červeno-bílý, nebo červeno-černý, myslím, že to jsou. To úplně zatím není napsaný, ale ten model má ještě zatím jakoby něco. Adidas equipment něco. No, a to co je? To víš nebo ne? To asi nevím. Nevíš? Jsou to ADV. A doplňující k ním je, víš, co je zkrátka EQT? EET? Skoro taky, ale... Jsi si spadl den, ty vole. EQT. Demonstrace byla včera, brachu. EQT, ty vole, nevím. Určitě ne? Podle mě to víš, protože jako... To tady házíš, jaký bys se řadil. Tak kdyby se nechumelilo. Ten se to chumelí. Šnit. EQT, jo. No. Jak se ten model jmenuje? Equipment. No. Nevím, jak ještě chceš poradit. Dobře. Co znamená EQT? Nevíš. EQT, jo. 3, 2, 1. Bohužel. Je to equipment, to co jsi řekl, že jo? EQT je zkrátka equipment. No, když jsem to řekl, ne? No, neřekl si to, ale jistě. poslední teniska. Měl bych to znát, tady to? Určitě. Jestli se sem přihlásil, tak by se měl. 5, 4, 3, 2, 1. To budou... No, to je finál. Poslední. Ty vole, netuším vůbec, nevíš. Air Force si myslím, ale nebudou to. Jsou to Air Jordan 3. 3, jo. Mm-hmm. Půjčme to ještě do roku, ne. Prosím tě. Ne, potom se koukneš, prosím tě. To nemá nekonečnou minutáž. Doplňující otázka a úplně poslední otázka je, jaký nový prvek se objevil na modelu Air Jordan 3? Je tam na výběr dokonce víc věcí, stačí jakoby jedna. Na trojkách nově... Nevím, utkaníček máš takový, že jo? Bohužel, nevím, proč říkal to i kolega tady, který byl před tebou. Já ti to odrepujem. Tři věci. Byl tam prvýkrát Jumpman, byla tam prvýkrát Bublina a prvýkrát Elephant Print. Visible Air Unit první. Visible Air Unit, dejme to na to, takže... Nic, jdem si to vyhlásit, to udělá zase Homer. Dámy a paní, je tu slavnost, vyhlásej tohto večera! Obidva mali rovnako bodov, takže je to remíza. Dáme si rychlou smrť, prvý, kdo uhádne botu, tak ten vyhrává, chalani, já vás odštartujem. 3, 2, 1, pojme! Máte každý 3 pokusy, keď neuhádnete, tak bota sa mení. Jsou to Jordan jedničky. No, ne tak úplně. Jordan 2? Ne. Albo, ne tak úplně. Nejsou to ty, Nike Jordan KO? Ne. Měníme boty? Měníme boty. OK, tak 3, 2, 1, pojď. Sub-tempa.
Tak Dominik to povedal prvý. Takže Dominik se stává vítěz. Takže tady No Name vyhrál, vybral si Air Max Zero Silver Ballety, který teda nepoznal, takže teď už je pozná samozřejmě. Co tě vedlo k tomu vybrat si tyhle? Jelikož vycházely ty 97, tak jsem je nevychytal a jelikož jsem je tady viděl, ukázal jsem je, tak ze začátku se mi ani nelíbily, ale jak jsem se vyzkoušel, tak ta barva fakt vyniká stejně jak na těch 97. Takže si je beru a aspoň to máme jako takovou náhradu za ty 97. OK, super, dík za návštěvu a uvidíme se někdy příště.